Takže čau lidi, já jsem tam u dalšího videa ze hry F1 26 naší kariéry v Audi. V dnešním videu nás čeká velká cena Monaka. Pokud jste neviděli minulý video, kde jsme jeli velkou cenu Kanady, určitě doporučuji se podívat, bylo to fakt hodně zajímavý. A jo, já to asi nebudu nějak odhesávat a my můžeme rovnou na velkou cenu Monaka. Takže já jsem se tady ještě hodil nějaký R&D, protože nám selhal jeden upgrade, konkrétně tady ten, takže jsem si ho tady ještě hodil znovu, ale teď už můžeme jít na velkou cenu Monaka, na kterou se extrémně těším. Tak lidi, vypadá to, že na velkou cenu Monaka nám vyšlo počasí úplně, ale že úplně nádherně, tak tohle je ale ovšem nádhera, žádnej déšť, trošku zamračeno, ale hlavně žádný déšť a krásný sluníčko. Každopádně, já jdu potrénovat a ozvu se vám při kvalifikaci. Tak lidi, vítejte na kvalifikaci na hlavní závod velké ceny Monaka. Musím teda říct, že v praktisu se mi vůbec nedařilo. Jsou tady ty auta mnohem citlivější, než na to jsem byl zvyklý v F1 25kách. Každopádně uvidíme. Takže lidi, já už jsem na konci svého, dokonce druhého kvalifikačního a Valtteri Bottas je venku. Já už jsem na konci svého druhého kvalifikačního kola, protože jsem měl pocit, že první nebylo úplně nejlepší, protože mi tam trošičku překážel Liam Lawson, přesně v těchto místech. A druhý jsem ale úplně moc nespravil, takže asi to už takhle nechám. Tak lidi, já končím své další kvalifikační kolo, trošku jsem si poranil křídlo, takže jsem trošku jel s rozbitým křídlem. Stejně jako teď. Ale zlepšil jsem se, takže je to dobrý. Tak lidi, a nakonec teda to pro nás dopadlo tak, že postupujeme do Q2, takže já jsem samozřejmě spokojený. Tálo mě to sice trošku poškození předního křídla, ale je to tam. Tak lidi, jsem na konci svého prvního kvalifikačního kola v Q2 a je to zatím třetí místo, tak ale tohle bylo jedno z mých nejlepších kvalifikací v Monaku, který jsem kdy udělal. Tak lidi, a nakonec se teda dostáváme a jít do Q3 v Monaku a podívejte se, kdo se dostává taky. Pierre Gasly na Alpinu, Fernando Alonso na Aston Martinu a Carlos Sainz na Williamsu. Ten Fernando Alonso teda musím říct, že fakt jako překvapení na Aston Martinu v Monaku takhle vysoko. Každopádně s náma do Q3 už se nepodívá Isaac Hadjar, Kimi Antonelli, Alex Albon, Lance Stroll, Esteban Ocon a Sergio Perez na Cadillacu. No, já jdu asi rovnou do Q3. Tak lidi, máme tady konec mého kvalifikačního kola v Q3 a jsme zatím na čtvrtém místě před Maxem Verstappenem a za Oscarem Piastrym. Hele, já jsem spokojený. Tak lidi, a nakonec teda budeme startovat na pátém místě, bohužel Max Verstappen se ještě stihnul vylepšit, ale to vůbec nevadí. Já jsem spokojený s Q3 a extrémně se těším na závod, extrémně. To je nádhera lidi, vítejte na velké ceně Monaka, na hlavním závodě této velké ceny při pohledu na tyhle krásné záběry na monacký přístav. Extrémně se těším na tuhle trať, na tohle závodění. Každopádně pojďme se rovnou podívat na starting grid, protože jsme se dostali do Q3 po dlouhé době a z prvního místa bude startovat Lewis Hamilton na Ferrari a hnedka za ním Oscar Piastri na McLarenu. Hnedka druhá řada máme Verstappen, potom jsme my, potom Carlos Sainz, George Russell, Lando Norris, Gasly, Alonso a Isaac Hadjar. Potom monacký hrdina Charles Leclerc, potom Antonelli, Albon, Stroll, Ocon, Perez, náš týmový kolega Nico Hülkenberg, Lindblad, Lawson, Colapinto, Bottas, který nedojel bohužel kvalifikaci a poslední bude Oliver Bearman. Nádhera, těším se, dostali jsme se o jedno místo výš, než jsme skončili a já si myslím, že asi můžeme jít rovnou na strategii. Takže lidi, máme tady strategii a já bych to možná chtěl udělat, aby jsme jeli tady trošičku dřív a tady taky trošičku dřív. A když možná, že ne. Možná, že takhle to bude lepší. Takhle, aby jsme tam udělali nějaký undercut a když tak se můžeme ještě pak rozhodnout samozřejmě při závodě. Ale takhle mi to přijde docela dobrý. Každopádně čeká nás až 39 kol, nejdelší
zastávka v kalendáři, takže jo, bude to teda hodně náročné na ty pneumatiky, předpokládám. Lidi, já jsem zatím v zahřívacím kole a já se dívám, že já jsem tady vepředu jedinej, kdo šel na mediumky, takže já si myslím, že na začátku bychom měli co nejvíc zabrat, ať co nejdřív předjedeme, protože jak nám ty mediumky přestanou fungovat a jim budou fungovat ty hardy, tak to nebude úplně dobrý. Samozřejmě předjíždění v Monaku není tak jednoduchá věc, ještě k tomu, když tady nejsou žádné zóny s aktivní aerodynamikou. Tady se spolíháme jenom na baterku, ale uvidíme, třeba to nějak půjde. Nádhera. Tak lidi, máme tady start velké ceny Monaka a velká cena Monaka nám začíná teď. Měl jsem lepší start než Max Verstappen, Oscar Piastri, dokonce i Lewis Hamilton. Wow. Já jsem tady trošičku naboural, jsem varování za nabourání do zdi, ale jedeme úplně extrémně rychle. Úplně extrémně rychle jsem se před ně dostal. Tak to jsem fakt nečekal. No a teďka se potřebujeme co nejdřív dostat pryč. Dokud máme čerstvý mediumky a pojede nám to trošičku rychlejc. Wow. Tak lidi, máme za sebou první kolo, už jsme nad skoro 2 sekundy. OK, tak to jsem fakt nečekal teda. Tak to jedeme rychle dopředu. Máme dokonce fialový první sektor, ale to je jasný v tady tím druhém kole, když jsme první. Takhle já teďka ale přemýšlím, že asi není úplně dobrý, že budu ale úplně nějak vepředu, protože když pak přijde nějaký safety car a já budu moc vepředu a řeknou mi to pozdějc, tak nezajedu do boxu, oni za mnou zajedou do boxu a udělají na mě extrémní undercut, protože budou mít pod safety carem ten pit stop. A při safety caru je asi poloviční délka pit stopu, takže já se budu držet v nějak v té 1,5 sekundě. Tak to bude podle mě nejlepší. Tady ta část mi nejde, tuhle nemám rád úplně. V té 1,5 sekundě to podle mě bude nejlepší, tady jsem teďka hodně ztratil, tady už jsou pod 1 sekundu, Lewis Hamilton za mnou. Tak lidi, máme dokonce nejrychlejší kolo, neměl jsem ani jeden fialový sektor, měl jsem 2 zelený a 1 žlutý, ale máme nejrychlejší kolo, tak to jsem fakt nečekal. To je snad poprvé, kdy mám nejrychlejší kolo v závodě. Tak uvidíme, jestli se nám to podaří udržet až do konce a skončíme s nejrychlejším kolem. Tak lidi, vstupujeme do 7. kola.
A já ani nějak nevím, wow. Tohle jsem pokazil hodně teďka. Tady se dostali hodně blízko za mnou. Okay, mate, that's Hamilton behind. It is critical for our race that we keep them behind, please. Chtěl jsem říct, že jsme v sedmém kole a já ani nevím, jak tady ten závod komentovat, protože jak jsem vepředu, tak se tady vůbec nic neděje a jak je to Monako, tak se ani nějak moc za mnou nepředjíždí, takže nemám co komentovat zatím. Každopádně teďka budu mít co dělat, abych dokázal Hamiltona, aby se odpoutal z overtakeu. Musím ale říct, že si tenhle závod extrémně užívám. Prostě Monako je úplně jiný, úplně ve všem. Tady prostě funguje klasické pravidlo, kdo neriskuje, prohrává. A to já mám na tom Monaku extrémně rád. Úplně každá zatáčka je tady extrémně riskantní, ale stejně si pro ní každý jde. Třeba takhle. Doufám, že nemám nějak poničený auto. Tak lidi, jsme v 11. kole, ve kterým půjdeme do boxu. Tak pojď, jedeme do boxu. Tak. Pojď. Chci vidět nejlepší pitstop mýho života. Sakra, ne. OK, tak to byl nejhorší pitstop mýho života. Nevadí, to se zvládne. Tak jsme za Valtterem Bottasem. Teďka jenom, aby nás tady nějak nezdržoval. To se trochu bojím. Tak pojď, Bottas. Tady to zvládneme, ne? Máme to. A před náma je Colapinto. Wow. Tady Colapinto hodně zabrzdil, to bylo hodně nepříjemný. Nechceš jít do boxu? Pro mě by to bylo lepší. Wow. Tak tohle bylo ale ovšem nádherný. Tohle bylo nádherný předjetí. A před náma je náš týmový kolega Nico Hülkenberg. Tak pojď, já chci zpátky na své první místo. Niko! Jeď do boxu, prosím. Miluji tě. Tak, pojď. Máme zatím volnou cestu. Máme nejrychlejší kolo. Já vám říkám, já chci zpátky na své první místo. Tak a před náma už je Lance Stroll tady.
tady si netroufnu, tady nevím, mě ale zdržuješ, Lanci. Tady už si na tebe troufnu. Tak. Lidi, nevím, jestli jsem divnej, ale přijde mi, že na těch hardech se mi tady jezdí líp než na těch mediumkách. Máme další nejrychlejší koly a vůbec nechápu, jak to dělám. Každopádně líp před námi jsou jenom 3 jezdci a to je Leclerc na 3. místě, Fernando Alonso na 2. místě si tam jezdí a tam je asi Lando Norris, předpokládám, první. Já už bych vás potřeboval dohnat, než pojedete do boxu a Fernando Alonso je v boxech. Takže už jsme na 3. místě. A ten nejrychlejší kolo nám přebírá Max Verstappen. A Max Verstappen už je za náma, za chvilku se na nás dotlačí, to se mi nelíbí, já bych potřeboval dotlačit ty, co jsou přede mnou. Tak lidi, já už pomalu tamhle vzadu vidím Charlesa Leclerca přede mnou. Uvidíme, jestli teďka nepůjde do boxu. Ale měl by podle mě. Wow. OK. Já jsem tady omylem zapomněl vypnout boost tlačítko. A vypadá to, že jde do boxu. A i Lando Norris, nebo kdo to je, na McLarenu. Ne, tak to je Piastri, OK. A Piastri jde na měkký? Dobře. Tak to bych nikdy nečekal. A George Russell dává nejrychlejší kolo. Tak lidi, přestává se mi to líbit, protože už se na nás pomalu, ale jistě dotlačuje Max Verstappen. A to já nevidím vůbec rád. A já se teďka dívám. Oni všichni startovali na hardech a mají zase hardy. Oni jdou na 2 hardy a pak až půjdou na mediumky. To trochu nechápu, tady tu strategii. Lidi, vstupujeme do 24. kola a vypadá to, že s Maxem Verstappenem držíme stejný krok. Dobrý. Tak teď už ne, teď už jsem to zakřikl. Doteďka to byly krásný 2,5 sekundy, teď už je to 1 sekunda. A Max Verstappen už je za mnou. To není vůbec dobrý. Teďka bude všechno záviset tady na těch zatáčkách. Maxi, nedělej to. Zapomeň na to. Kurně, tak takovýhle soustředění už jsem ve formulích dlouho nezažil. Tady jedu o život. Tak lidi, a v tomto kole jdeme do boxu. Ještě se ale budeme muset bránit před Maxem Verstappenem. Už se na těch pneumatikách vůbec nedá jezdit, už to hrozně klouže. Wow. Tak pojď. Tak teďka chci vidět nejlepší pitstop. Max Verstappen je se mnou v boxu. Prosím. Yes, tohle bylo dobrý. Tohle bylo skvělý. Tak pojď. Já doufám, že před námi ještě půjdou do boxu. Každopádně už jsme dohnali Charlesa Leclerca. Tak pojď. Tak ukáž, jak řídí domácí jezdec. Au.
Wow. Tady jde už asi do boxu. Tak pojď, Leclerc. Tak pojď, Leclerc. A, žlutá. Někde byla žlutá vlajka, nevím, co se stalo. Tak, máme to. Máme to. Tohle bylo ale tohle byly velký souboje. Teď je před náma Sainz, ale Sainz by ještě měl jít podle mě do boxu. A Sainz je v boxu, je to dobrý, je to dobrý. Máme zpátky svoji první pozici. Když se dívám dozadu, tak George Russell se dostal před Maxe Verstappena. A Leclerc nevím, jestli ještě půjde do boxu nebo ne. To si nejsem jistý. Wow, tady jsem probrzdil teďka hodně. Na těch hardech se mi fakt jezdilo líp. Nevím, čím to je. A mám druhý varování. Mám druhý varování, to není dobrý. Ještě 9 kol. Lidi, a Charles Leclerc opravdu šel do boxu a už je za náma George Russell a Max Verstappen. Ti budou nejspíš spolu bojovat a já doufám, že už to bez menších potíží dopravím až do cíle pro naši druhou výhru v naší Audi kariéře. Tak pojď. Tak lidi, vstupujeme do 34. kola, já mám špatný zprávy, vypadá to, že George Russell se dokázal odpoutat od Maxe Verstappena a docela se přibližuje za náma. A to se mi vůbec nelíbí, takže já už se tady budu extrémně snažit. Hlavně ať se nestane to stejné, co se nám stalo v Bahrajnu, že jo? Ale George Russell se hodně nepříjemně dotahuje. To není vůbec dobrý. Vůbec se mi to nelíbí. George Russell už je skoro za náma. Ještě ho ale nevidím. Tak lidi, a George Russell už je oficiálně hned za náma. Teďka to bude pěkný oříšek se udržet na první pozici před Mercedesem. A za 10 minut déšť to nás úplně netrápí. Spíš mě trápí půlsekundový rozdíl mezi mnou a Georgem Russellem. Tak lidi, máme tady poslední kolo. Musíme se ubránit před Georgem Russellem. Nesmí se minulost z Bahrajnu zopakovat. V Bahrajnu to byl sice Kimi Antonelli, ale ve stejném autě. Tak pojď.
Je blízko, je blízko. Lodě už nám tady troubí. Já to vyhraju, vám říkám. Já vám říkám, že já to vyhraju, lodě. Nebojte se. Tak pojď. S co nejkratší vzdáleností. Je to tam. Je to tam. Výhra v Monaku. Congratulations, well done. Ty kráso. To byly nervy. To byly nervy. Driver of the day. Nádhera. Ty kráso. To jsem se zapotil teda. Nádhera. Druhá výhra Audi. A naše druhá výhra. Yes. Na třetím místě Max Verstappen a na druhém teda George Russell. Nezvládl nás dohnat, je to dobrý. Yes. To jsme my. To jsme my. To je ono. Česká vlajka nesmí chybět samozřejmě. Je to tam. Výhra v Monaku. Tak tohle jako... To jsem při praktisu fakt nečekal. Když jsem dělal praktisy, tak jsem končil většinou tak na 17. místě. A pak přišla kvalifikace a dostali jsme se až na 4. místo. Ty kráso. Tak a takhle to teda skončilo. Nejrychlejší kolo měl nakonec Carlos Sainz. Měl teda o dost rychlejší než my, skoro o půl sekundy. To jsem nechápal, jak jsem na začátku dával ty nejrychlejší kola. Náš týmový kolega skončil až na 20. místě ze 17. pozice. Tohle byl krásný závod, nádherný. Tak lidi, a takhle to zatím dopadá. Dostali jsme se na 3. místo v šampionátu před Landa Norrise a rovnou za 2 Mercedesy, George Russella a Andrea Kimi Antonelliho. V Constructor Standing máme Audi hnedka na 5. místě, takže já si myslím, že to je velká lahoda. A když se podíváme, tak v příštím videu nás čeká nejenom velká cena Barcelony, ale Secret Meeting, kde se opět nejspíš potkáme s McLarenem a domluvíme si tak trošku příští sezónu, protože já si myslím, že do McLarenu by to byla určitě velká lahoda vstoupit, ale samozřejmě ještě uvidíme, jaký týmy nám tam nabídnou. Každopádně tohle bude z dnešního videa všechno, já se s váma loučím a uvidíme se při velké ceně Barcelony v příštím videu. Čau.